se na levo hned, zvednu prlej hrnec a nechápu kročet, teď mi to říct jinak koberec. Drazí rodičové, milé děti, mám krátkou šňůru od mikrofonu, budete to muset zakřičet. Myslím odpověď na moji jednoduchou otázku. Ale možná to bude. Asi ne. Takže, otázka zní. Kdo hned po mamince, tatínkovi, babičce, dědečkovi, strýdovi, tětě je nejlepší člověk pod sluncem? Odpověď je více než jedna. Prosím vás, zakřičtej, až řeknu teď. 3, 2, 1. Teď! Moment, někdo křičí já, někdo on. Říkal tady někdo něco na K? Cože? Kdo pak, že to je? Svatá pravda. Je to pan Kašpárek Rolíko! Dámy a pánové, a ještě jedna kontrolní otázka. Až skončí koncert, kdo pak bude ten člověk, který mi dá najíst, který mě odveze zpátky domů, dá najíst mým dětem, uspí je a mě s mojí manželkou nechá jít na krásnou večeři a ještě jí zaplatí a zaplatí všechny složenky, které se neptají, kdo to pro mě udělá? Naprosto správně! Je to pan Kašpárek Rolíko! Já! Co prázdniny jsou tady, hodnou babičku mám, lepidla co chytá, trochu si rejk nasruhám. Dělám toho vědu, zapálit do náš vědu, a tu krásně hoří, rozejdu a zjím!